Ahoj, já jsem Adam, vítejte u nového videa Neposer se, dneska v trošku jiný perspektivě. Dneska to bude o sprosťárnách a sprostých slovech. Jdem na to. Jak jste si určitě všimli, tak můj projekt i vlastně moje knížka se jmenuje Neposer se a dostal jsem k tomu spoustu dotazů a spoustu připomínek, protože někteří lidé mají opravdu problém s vulgarizmy a s tím, co pro ně reprezentují. Já jsem nedávno na Netflixu viděl dokument, protože jsem takový dokumentový závislák, který mimochodem moderuje Nicolas Cage. Dokument se jmenuje The History of Swear Words. Česky to můžeme volně přeložit jako historie nebo dějiny sprostých slov. A je to hrozně zajímavý, protože vám to řekne, kde se ty sprosťárny berou, samozřejmě to v angličtině, ale ten proces pro česká sprostá slova je vlastně stejný nebo hodně podobný. Jinými slovy, žádný slovo nezačne jako sprostý slovo. To se z toho stane nějakým procesem, kulturníma pohybama a tím zkrátka, jak lidi používají ten jazyk. A já bych se chtěl rovnou zeptat vás, co pro vás znamenají sprostý slova obecně. Jestli máte nějaký, který vůbec nepřichází v úvahu a je prostě špatný a tvrdý za skoro jakýkoliv podmínek a za jakýkoliv situace. A jestli si myslíte, že to tak bude navždy, anebo jestli se to změní, anebo jestli se vám i to změnilo během vašeho života. Že třeba když jste byli mladší, tak možná všichni známe sprostý slova jsou taky říkáme to jen tak opatrně a s tím věkem se to nějak vyvíjí. Pro mě osobně je tam i navíc ten level k té knížce, protože moje knížka, jak jsem říkal, se jmenuje Neposer se a jazyk, kterým je napsaná, je takový hospodský. Je to myšleno tak, že já sedím se svým dobrým kamarádem někde v hospodě a bavíme se, trošku si děláme legraci, používáme různý, řekněme, vtipný vulgarizmy nebo lehký vulgarizmy, přezdívky a různý narážky a tím je vlastně ten jazyk zajímavý a je to i zábavný. Přitom ty témata, které v té knížce Neposer se řeším, nejsou úplně triviální. Je tam několik sekcí, jestli jste koukali na neposerse.cz a přečetli si vlastně ukázku tam zdarma, tak možná víte. A jsou to sekce typu komunikace, která má pod sebou několik kapitol, nebo třeba sekce realita, která má pod sebou kapitoly jako pravda, smysl, takový filozofičtější témata, ale máme tam i jiný kapitoly v jiných sekcích, jako třeba tělo a mysl, nebo mysl a tělo, a v nich kapitoly jako třeba mluvení na veřejnosti, jak být mistr světa, amuleta, a tak dále, a tak dále. Takže myslím si, že ty koncepty a ty myšlenky nejsou tam úplně triviální. A možná jste si všimli, že já nemluvím úplně stejně, jak se můžete dočíst vlastně v té knížce. Myslím si, že mluvím tak jako slušnějc. Ale to neznamená, že bych sem tam nemluvil tímto stylem, jak jsem říkal třeba s tím kamarádem nebo v nějaký partičce. Ten důvod, proč já jsem zvolil ten jazyk, jaký jsem zvolil pro knížku i vlastně samotný název Neposer se, je, že spousta těch konceptů, které byly důležitý a jsou důležitý pro můj život nebo třeba i pro konzultace s klienty, když dělám, který mají nějaký trápení, to může být něco náročného a někdy i kontroverzního. A pokud seš ten typ člověka, který má problém s vulgarizmy nebo s tím slovem neposer se, tak tomu, to je vlastně ta nejmenší překážka, kterou je třeba překonat, aby tohleto byla literatura a četba pro tebe. Já se snažím tam ty důležitý, leckdy i trošku komplexnější myšlenky a koncepty představit v takovém lidovém jazyce, prostě jak si pokecáme spolu v hospodě, aby to tím bylo přístupnější více lidem, ale ty lidi musí mít zároveň otevřený tomu srdce a možná i hlavu. Takže já jsem zvolil tenhle ten kontrast. Myslím si, že sprostý slova jsou vlastně hrozně důležitý a můžete si doma udělat takový experiment,
který doporučuji. Připravíte si káť nebo nějaký lavor plný studený vody. Bude v něm plná studená voda. Klidně si do toho nasypejte kostky ledu z mrazáku, pokud máte, ať je to opravdu studený. A ten experiment spočívá v tom, že do toho strčíte ruku a stopnete si, jak dlouho to vydržíte. Uděláte to dvakrát. Na poprvé to uděláte tak, že budete sticha, anebo to prostě nějak neutrálně budete komentovat. Jinými slovy, nesmíte klít. Žádný sprostý slova ani klení do toho nepatří. OK? To si zkuste. Pak si to zkuste po druhý a používejte sprostý slova. Klete. Hovno! Hovno! Opřete se do toho, co nejvíc to půjde. A dejte mi potom vědět, tady dolů pod video, do komentářové sekce, u jaký té verze tohohle z toho experimentu jste vydrželi s tou svojí rukou ponořenou v té ledové vodě díl. Rozkaz ten zněl jasně. A pokud chcete vidět video, kde já tohle to zkouším, taky mi dejte vědět. To bude jinak pro dnešek všechno, je to takový kratší video. Moc vám děkuju za pozornost. Doporučuji se podívat na ten dokument na Netflixu, který jsem zmiňoval s Nicolasem Cagem. Je to vtipný, je to zábavný, je to poučný, je tam takovej trapno humor a takovej jakože mrk mrk humor, víme, o čem mluvíme. Já jsem se u toho velmi dobře bavil, samotného mě to překvapilo. Je to kratinký, každá epizoda má asi jenom 20 minut a jestli se pamatuju správně, je to 8 epizod, takže to vyjde na nějakou hodinku a půl. Stojí to za to, jako myslím, že v dnešním světě a v dnešní době je to dobrá forma se pobavení a mě to opravdu hodně zvedlo náladu. Takže doporučuji, dejte mi vidět, co si myslíte o těch sprostých slovách dole v těch komentářích v té sekci. To bude opravdu už pro dnešek všechno. Ještě jednou děkuji za pozornost, mějte se krásně a příště zase. Ahoj!